Tak já půjdu rovnou k věci, abychom to nezdržovali. Mé jméno je Martina O'Reilly, jsem tady za MAS Freelance Beskydy. Společně jsem koordinátorkou projektu a jsem tady společně s terénní sociální pracovnicí Michalou Liškovou. Nejsem úplně velký řečník, tak se omlouvám za počáteční nervozitu. A náš projekt teda... Náš projekt se nazývá Posilujeme sociální práci na obcích v území MAS Frýdlantsko-Beskydy. Jenom velmi krátce, jsme z Moravskoslezského kraje. Doba realizace projektu je od 1. ledna 2023, takže jsme začínali úplně mezi prvními a konec projektu by měl být v prosinci 2025. Celková alokace 7,5 milionu a nějaké drobné. Co se týče naší masky, dala jsem vám tam mapku a rysuje se nám to teďka v realizaci toho projektu jako velká výhoda, protože máme pouze 13 zapojených obcí. Takže ta spolupráce se nastavuje velmi dobře, o tom budu mluvit potom později. Máme jedno ORPčko a 12 obcí prvního typu. Jestli můžeš dál? Tak, velmi krátce kostra projektu. Podpora a edukace neformálních pečujících v paliativní a domácí hospicové péči. Posílení výkonu, to je další klíčová aktivita. Posílení výkonu sociální práce na obcích MAS Frýdlantsko-Beskydy, v rámci které je právě vykonávána sociální práce. Posílení vzájemné spolupráce obcí s dalšími aktéry v území. V rámci této klíčové aktivity realizujeme komunitní plánování sociálních služeb a máme tam i koordinaci projektu jako klíčovou aktivitu. Máme zapojeného partnera s finančním příspěvkem, mobilní hospic Anděl Stromu života, což je poboční spolek mobilní hospice Strom života. Těm dáváme mzdu na jeden celý úvazek na odborného pracovníka mobilního hospice. Tato aktivita se daří naplňovat dobře. A tady už je klíčová aktivita posílení výkonu sociální práce na obcích, kterou vykonává na hlavní pracovní poměr terénní sociální pracovnice Michala Lišková, která je tady. A potom tam ještě máme... A potom ještě máme v projektu i zaměstnankyni na dohodu. Tam jsme zvažovali a čekali jsme i na to, není úplně od začátku toho projektu zaměstnaná, protože jsme vyčkávali, jestli pro ně bude dostatek činnosti v území, což se ale potvrdilo, takže ta činnost tam pro ní je a doplňuje vlastně tady tu terénní sociální pracovnici Míšu. Tak, to je další klíčová aktivita. V rámci té tu chápeme jako doplňkovou činnost. V prvé řadě se soustředujeme opravdu jako na tu práci v terénu s klienty, ale v rámci tady té klíčové aktivity probíhá komunitní plánování, které v našem území chybělo, takže jsme se toho ujali. Metodická podpora, vedení obcí a osvětová činnost laické a odborné veřejnosti. A co mě těší určitě, tak je to, že vlastně když píšete projekt a my jsme nováčci, je to náš první projekt, tak nevíte, jestli to, co napíšete, se potom začne realizovat a opravdu se to potvrdí v tom území. Což já mám velkou radost, že u nás se to děje a zrovna tady třeba osvětová činnost je potom výsloveně hlad. Lidi mě kontaktují sami nebo zástupci těch organizací a opravdu jde vidět, že tady ta spolupráce v území chyběla. Tak. To bylo v rychlosti představení projektu celého, ať máte představu, jak je postaven. A teďka už se chci věnovat tomu praktickému, jak jsme vlastně oslovovali to území, jak došlo k jeho aktivizaci, protože jsme nečekali na zahájení projektu, ale to všechno jsme dělali ještě předtím. A území jsme se snažili oslovit ještě předtím, než jsme ten samotný projekt napsali. Takže jsme provedli terénní šetření skutečných potřeb.
Dělali jsme individuální rozhovory se starosty, se všemi, jak jsem říkala znovu, jsme malá maska, takže tam 13 setkání bylo úplně v pohodě. Potom jsme dělali i individuální rozhovory na ORPčkách, na sociálních odborech, ve Frýdlantě a ve Frýdku Místku, protože dvě obce patří do jiného ORPčka. Individuální rozhovory se zástupci poskytovatelů sociálních služeb a měli jsme i úvodní schůzku na Krajském úřadě Moravskoslezského kraje, kde jsme si vyjasňovali naše role, především i v rámci toho komunitního plánování. Protože není úplně jako samozřejmost, že plánují masky. Spolupráce s ORP, co se týče spolupráce, tak ta spolupráce u nás je velmi dobře nastavená. Nemáme vůbec žádné problémy, protože znovu, jak říkám, je nás 12 jedničkových obcí a to jedno ORPčko v masce. A pro mě bylo důležité je zapojit už do příprav toho projektu. Takže zástupci ORP se opravdu podíleli už na přípravách projektu, připravovali i jednu projektovou přílohu. Takže my fungujeme opravdu na bázi jako partneři a ORP přímo komunikuje už s naší terénní sociální pracovnicí. K té komunikaci potom prakticky řekneme dál. Takže my nevnímáme žádné komplikace v našem území a cítíme společnou souhru, co se týče toho výkonu sociální práce. Ještě krátce publicita, aby ta činnost vlastně těch terénních sociálních pracovnic mohla začít, tak bylo potřeba opravdu se intenzivně věnovat publicitě. To znamená, v lednu a v únoru loňského roku jsme postupovali tak, že jsme se setkali se všemi zase vedeními obcí, se starosty, místostarosty. Osobně jsme představovali Míšinu činnost a vysvětlovali vlastně, v jakých případech můžou Míšu kontaktovat. A dále jsme měli schůzky se zaměstnanci odborů sociálních věcí ORP, kde jsme opět vysvětlovali, jaké činnosti Míša v území bude vykonávat a nastavovali tu počáteční spolupráci, kde jsme viděli, že to opravdu hodně důležité, tak, aby to mohlo fungovat. Uvedli jsme leták do území, kde byly kontakty na terénní sociální pracovnici. Uvedli jsme tištěnou formu, do novin jsme měli rozhovor s terénní sociální pracovnicí, kde ona vysvětlovala vlastně, uváděla svoji činnost a dohodli jsme se starosty a místostarosty o sdílení těchto informací na obecních webech a sociálních médiích. Publicitu jsme nechtěli podcenit, takže jsme hned na začátku vytvořili logo, které je speciálně dané tomu projektu. V tuto chvíli to je jenom taková zajímavost, nepočítali jsme s tím, ale velmi nám pomáhá setkávání se seniory v obcích, kde dle zájmu naše terénní sociální pracovnice dochází na různé besedy. A ověřujeme si, že třeba ne hned, ale za půl roku se ti seniori ozvou s prosbou o pomoc. Tak. A teďka já už předám slovo terénní sociální pracovnici Míše a ona vám vysvětlí svoji činnost dál. Všichni zdravím, mé jméno je Michaela Lišková, kolegyně říká Míša, protože u nás to funguje opravdu tak, že ta spolupráce s ORP a se starosty je nastavená velmi dobře a oni, když mají nějaký sociální problém, tak oni volají Míše. Tím, že jsou to malé obce, tak oni to nejprve řešili mezi sebou a radili se a teď, když kdokoliv je kontaktuje ze sociální oblasti, že chtějí třeba rozšířit tuto službu na jejich území nebo jejich občané, tak oni předávají kontakt na mě. Tu fotku tam byla taky proto, že ta fotka visela jednu dobu, jak jsme rozjížděli ten projekt úplně všude, protože byla v novinách, byla v letácích a vlastně dokládá dobrou spolupráci ORP i to, že na našem ORPčku ve Frýdlantě jsou ty letáky, visí tam plakáty, kolegyně z ORP mají moje vizitky,
Takže my tu spolupráci máme opravdu bezproblémovou. Já teda v tom území působím na základě samostatné působnosti obcí. Možná se ještě vyjádřím k těm dotazům, které jste tady vlastně měli, protože nás se to přímo úplně dotýká. My máme od obcí prvního typu v našem území, jedná se tedy o 12 obcí, máme pověření k výkonu sociální práce na jejich území. Zákon o obcích jim tady tohle ukládá. Jo, zákon o obcích jim umožňuje to, aby pro své občany činili kroky v sociální oblasti. Takže jejich krok je ten, že mají prostřednictvím místní akční skupiny, které jsou členy sociální pracovníci, a opravdu ty obce mě vnímají jako jejich sociální pracovníci. Každá obec to vnímá trošičku jinak. Jsou obce, které i chtějí zpětnou vazbu, jak to v jejich území funguje, ale spolupráce probíhá všude bezproblémově. Já mám teda vytvořený průkaz, kde je moje fotka, kde je podepsaná zodpovědná osoba, jakoby manažerka místní akční skupiny, a na zadní straně jsou vypsané obce. Je tam vypsáno, na základě kterého vlastně paragrafu zákona o obcích v té jejich dané obci působím. My jsme to tedy ze začátku projektu řešili hlavně proto, aby to mělo nějaké ukotvení v tom, aby ti lidé, přece jenom ten projekt zaměřený na to, že chodím k ním domů. Takže aby to brali tak, že si nepouštějí někoho jakoby cizího domů, ale pouštějí si jak doby osobu, která pověřila jejich obec. Takže nám šlo hlavně o důvěryhodnost, aby to bylo vnímáno tak, že já jsem jako terénní sociální pracovník, který zastupuje jejich obec. Takže je tam úzká spolupráce i nejenom tedy s ORP, ale i s jednotlivými vlastně starosty daných obcí. Co je vlastně hlavní mojí činností, je, že tedy podporuji tu cílovou skupinu, která je osoby tedy ohrožené sociálním vyloučením, a nebo osoby, které jsou sociálně vyloučené, a podporuji jejich přirozené prostředí. Ten projekt je zaměřený na to, že já přijedu těm lidem domů, že nemusí vlastně nikam oni dojíždět. My máme tedy odlehlé obce, které sousedí až se Slovenskem, které jsou někdy hůře dostupné, takže já jim umožňuji to, že můžu za nimi přijít domů a nemusí oni nikde jezdit. Já většinou to funguje tak, že ten klient mě, buď tedy já vám potom ještě řeknu, jak teda se dostáváme k těm klientům, ale já přijedu k ním domů, zmapuju tu situaci, že s nimi rozhovorem řeším, co mají za problém, co se stalo, jaké oni mají možnosti jakoby v té rodině, zjišťuju, jak oni na tom jakoby jsou, čeho jsou schopni, co jsou schopni oni zvládnout, a pak jim sděluju to, co se vlastně, které služby působí v tom území, a řešíme společně vlastně tu situaci dál. Takže já vlastně v té činnosti zvyšuji jejich informovanost, já je jakoby vzdělávám, protože já jim vždycky říkám, že oni jsou odborníci na tu svou situaci, protože je to jejich situace, oni v tom žijou, oni vědí, co jsou schopni nejlépe zvládnout, a já jim dělám pouze takového průvodce, jak z té situace se dostat ven, protože oni často, někdy to je jenom o psychické podpoře, že oni jsou často, jakoby dostanou se do nějaké situace, neví, jak ji řešit. Jo, hodně máme, že mají v rodině seniora, rodinní příslušníci, většinou děti to řeší, najednou zůstane babička, maminka upoutaná na lůžko a teď neví, co dál. Takže já jim pomůžu se té situaci zmapovat, pomůžu jim, ptám se jich, jste sám, máte sourozence, takže řešíme třeba i ty rodinné vazby, jestli tam je někdo jakoby ochotný ještě pomoci, a to nezůstane na tom jednom člověku. Pomůžu jim, zjišťuji, jak jsou na tom finančně, jestli mají finanční prostředky třeba na zajištění služeb, a pokud ne, tak řešíme třeba dál, jak ty finanční prostředky zajistit a tak dále. A pak už je na nich, jak se posouváme dál. Jestli chtějí další moji pomoc, že se domlouváme, že třeba jim předám kontakty, nebo jim pomáhám se navázat přímo na tu organizaci, která v tom území funguje, anebo jestli provázím třeba déle celou tou situací, nebo oni vyhodnotí, že třeba potřebují pro toho svého rodinného příslušníka, abych tam chodila dál, tak i tady tohle je možné. Ta naše pomoc se děje na krátkodobou a dlouhodobou. Máme klienty, kteří působí jak v téhle oblasti, tak i v druhé, ale cílem vlastně je jim pomoci si jakoby zorientovat té situaci,
řízím, jaké mají možnosti a pak se posouváme někam dál. Takže já v podstatě posiluju jejich kompetence, vzdělávám je, informuju je, co se vlastně v tom území děje, pomáhám je se zorientovat systému sociálních dávek, pomáhám je navést na registrované poskytovatele sociálních služeb, předávám jim kontakty, někdy třeba volám do těch, obvolávám všechny třeba pečovatelské služby, které v území fungují, pozjišťuju, jak to mají s kapacitou, potom ty informaci předám, tam jim předám kontakt, zašlu jim ceník, zašlu jim vstupní pohovor, zašlu jim informace, co mají dělat a pak už je na nich, jestli jsou schopni si tam zajít sami, jestli k tomu potřebují mě, ale to už je vždycky je vedu k tomu, aby se zamysleli nad tím, jaké jsou jejich možnosti a co je v jejich silách a s čím dále potřebují pomoc. Vlastně, jak jsem říkala, ta naše spolupráce s ORP je bezproblémová. My nemáme vůbec žádné písemné kompetence vymezené mezi sebou. Funguje to tak, že na začátku, když se ten projekt rozjížděl, tak byla velká schůzka, kde se sešli všichni pracovníci ORP a domluvili jsme se, jak budeme postupovat v případě, že tady bude klient, který může být do našeho projektu. Takže, jak jsem říkala, kontakt na mě mají pracovnice ORP, kdy mají vizitky, mají letáky. Pokud oni vyhodnotí, že to je klient, který by mohl spadat do našeho projektu, to znamená, je to obyvatel místní akční skupiny v obci prvního typu, a nebo má třeba vazby na to naše území, tak se s tím klientem domluví, že buď tedy přidají kontakt na mě a ten klient si volá sám, nebo může volat ta pracovnice ORP. Pokud toho klient, a většinou mě informují, že třeba přidali na mě kontakt a že mi někdo takový bude volat, nebo to funguje tak, že tedy klienti přicházejí přímo od starostů z jednotlivých obcí, kdy oni, ti občané, mají tendenci se vlastně obracet na ty své starosty a oni předávají kontakt, anebo taky přímo jakoby volají. To je taky poměrně časté. A potom ještě to funguje tak, že opravdu přes tu publicitu, kdy si pan třeba přečetl článek v novinách, tak volal, protože chtěl pomoct, jestli by měl nárok na tříkolku takovou pro seniory. Jo, takže třeba tady s tímto, ale nebo se nám taky hodně osvědčí, jak říkala kolegyně, když jsem byla na setkání se seniory, paní si uložila na jaře moje telefonní číslo a minulý týden volal její syn, a protože došlo ke zhoršení jeho zdravotního stavu, takže mě kontaktoval, takže tady to se nám tady hodně jako vyvrací, kdy oni třeba nepotřebují pomoc hned, ale za nějakou dobu si vzpomenou, že někdo takový v území působí. Funguje to ještě tak, že opravdu, aby jsme jakoby doložili, tak my jsme se domluvili i na tom, protože já pracuji jakoby jsem sama, takže kdyby došlo k tomu, že může být nějaký rizikový klient, nebo je třeba vhodné, abychom tam měli dvě osoby, tak jsme se z ORP domluvili, že kolegyně z ORP pojede se mnou. A nebo v případě, že je třeba, předáváme si klienty, tak jsme prostě na sociální šetření jeli obě dvě, kdy mě kolegyně z ORP představila, vysvětlila klientce, že tam budu chodit já, a dále jsem spolupracovala s klientem už já. Co se týče spolupráce s OSPOD, tak tam to v podstatě funguje úplně na stejné bázi, ale já nejsem pracovník přinesené způsobnosti. Já jsem kdysi pracovala na sociálně právní ochraně dětí, takže dokážu vyhodnotit, jestli je to klient OSPOD nebo ne. Zatím jsme se v projektu nesetkali úplně pouze jakoby okrajově, ale já že bych se vyvarovala, ale vedu klienty k tomu, pokud se to týká problematiky sociálně právní ochrany dětí, předávám kolegyním z ORP, protože to nevnímám jako abych tam dělala nějaké společné jednání s rodiči a tak dále, to si nemyslím, že je smyslem toho projektu. Takže já můžu poskytovat třeba, jsem akorát třeba otci poskytovala podporu v tom, že on velmi psychicky jako špatně nesl, že se rozcházejí, takže tady v tomhle, ale nabadala jsem ho k tomu, aby spolupráce s OSPOD, ta rodina se zaměřila na jednání a tak dále. Takže do tady toho my se nezapojujeme. Pouze v případě měli jsme jednu spolupráci, kdy tam proběhlo ve formě náhradní rodinné péče, a protože já jsem tam chodila za klientkou, která měla v péči vnuka, tak kolegyně z OSPODu tam chodila, tak jsme chodili spolu.
Nebo jsme si předávali třeba informace, když ona zjišťovala, jestli je třeba ve škole, já věděla, že jsem tam šla na sociální šetření, tak se mě třeba ptala. Takže tady tohle, ale funguje to úplně na stejné bázi, ať už je to OSPOD, nebo ať už je to sociální pracovník ORP v obecné, nebo v samostatné působnosti, tak ta spolupráce funguje úplně stejně. S výjima toho, že já teda by se vyvarala toho, bych dělala nějaké, jak jsem říkala, společné jednání s rodiči. Jak jsem říkala, přijde nám jakoby důležité jakoby podpořit, nebo jakoby vám přednést vlastně, jak se setkáváme v tom, že ta spolupráce nám jakoby dobře funguje, tak přímo přes třeba kolegyně z ORP, sociální pracovnice, tam došla maminka, která řešila finanční prostředky, měla dceru, která bylo nutné, jako dělala na střední školu, bylo nutné uhradit školné, takže mi volala s tím, že jí předala na mě kontakt, klientka mě kontaktovala, já jsem ji navštívila, my jsme společně řešili různé nadační fondy, kdy, jakým způsobem by mohla vlastně uhradit školné, kdy na základě vlastně těch informací od ní jsme přišli k tomu, že jsme začali potom řešit, proč ta finanční situace je taková, jaká je. A trošku se nám to vlastně odklonilo od toho prvotního jejího záměru, zejména i proto, že bylo zjištěno, že slečna už má 18, takže žadatelem by musela být vlastně ona. S tím, že jsem mamince nabídla možnost, že zase může se na mě obrátit její dcera, můžu zkusit požádat s ní. Nakonec to v podstatě vyvanulo do ztracena, což je taky úplně v pořádku, protože se jedná od krátkodobého klienta, kdy já jsem jí vysvětlila možnosti, jakým způsobem si ona může požádat. Vysvětlila jsem jí, jaké jsou přímo konkrétně, jsme projížděli spolu nadační fondy, různé nadační příspěvky, které je možné, kde by mohla ona zkusit požádat o vlastně nějakou dotaci. A s tím, že už bylo na ní, jestli potřebuje pomoc, jestli chce, abych tu žádost psala s ní, nebo je schopna si to popsat sama, klientka se rozhodla, že to zvládne sama. Jo, takže tady jde vidět úplně krásně to, že spolupráce s ORP funguje a zase odborníkem je klientka a ona už si vyhodnotila, ano, prvotní informace dostala a ona si vyhodnotila, že to zvládne sama. A takhle to je úplně jako naprosto v pořádku. Tak, dále máme právě, jak jsem už jsem to trošku napočala, to byl velmi složitý případ, když šlo o seniorku, která měla v péči dlouhodobě svého vnuka. To je původně případ spadal pod ORP, vzhledem z vytíženosti a kapacitě a došlo k tomu, že klientka byla předaná mi a to i zejména proto, že začala být upoutaná na lůžko, takže já jsem za ní dojížděla do přirozeného prostředí a klientka si tedy přála, když to řeknu úplně takhle, chtěla umřít doma. Takže se tam řešilo to, že jsem tam za ní docházela, ptala se jí, nabízela jí služby, které v tom daném území jsou, co jí můžeme nabídnout, třeba antidekubitní matrace a tak dále, jestli je schopná zajistit péči. Její vnuk už měl 17 let, tam se čekalo opravdu několik měsíců měl zletit. A tady to je ten případ, kdy jsem chodila potom i s pracovníci OSPOD, kdy ona vedla ten případ s ohledem na toho vnuka, kdy tam probíhala vzájemná vlastně spolupráce, vzájemně jsme si předávali informace a ta spolupráce byla s tou rodinou navazaná i tak dobře, kdy jsme ho potom tedy instruovali o tom, kdyby babička doma zemřela, co má dělat, tak k tomu došlo, tak ten chlapec volal mi, že babička tedy zemřela, já jsem předávala informaci pracovníci OSPOD a ve vzájemné spolupráci jsme vlastně řešili, co dál. To je takový celkem smutný případ, kdy chlapec, babička tedy zemřela, chlapec zletil, byla mu opakovaně nabízena pomoc. Dokonce kolegyně z ORP, která dělá obecnou sociální práci, když šla na dovolenou, mě požádala, aby ho navštívila. Chlapec ale spolupráci odmítal, takže tam potom ta spolupráce byla dále ukončena. Tak a tady to je případ taky na jednu stranu velmi smutný, ale na druhou stranu velmi pozitivní v tom, že tady paní bylo jako hodně pomoženo. Tady je vidět, jak spolupráce funguje se starosty obcí, kdy došlo tedy k tragické události, kdy živitel rodiny a otec došlo, se utopil
a bylo nutné řešit, bylo to tedy náhle a bylo nutné řešit, zajistit nějakým způsobem vdovu, která byla s dětmi, ale ne po finanční stránce, to si myslím, že se může řešit časem, ale po psychické stránce, kdy ona tedy vzhledem k tomu, že se jednalo o tragickou událost, na tom byla velmi psychicky špatně. A právě mi kontaktovala starostka z obce s tím, že neví, co má dělat, chystá se za ní domů, bylo to tedy v rozmezí několika dní od tragické události a potřebovala tedy poradit, co má dělat. Takže já jsem jí, protože jsme věděli, že potřebuje psychologickou pomoc a víme všichni, kdo se pohybujeme v oblasti, že získat psychologa, aby to bylo jako hned, nebo aby aspoň v nějaké dohledné době, kdy ona to potřebuje, je velmi těžké. A my v rámci projektu jsme navázali spolupráci s krizovým centrem v Ostravě, které mimo jiné začalo pracovat na terénním programu. Takže jsem věděla, že v rámci té krizové pomoci jsou schopni za ní zajet v otázce 24 hodin. Takže tuto informaci jsem předala starostce s tím, že jsem jí požádala, aby vyřídila tedy té paní, že ta pomoc tady je, aby dala telefonní číslo na mě a čekali jsme, jak se situace bude vyvíjet. Byli jsme spolu s tou starostkou domluvené, že pokud se neozve, tak ona tam zkusí zajít znovu, protože jsme obě jakoby vnímali, že tu pomoc paní potřebuje. Nakonec to dopadlo tak, že mě kontaktovala matka vdovy s tím, že abych jsem si uvědomovala, že se jedná o rychlou pomoc a aby přišel někdo k ním cizí domů, nebylo úplně ku prospěchu věci. Takže jsme se domluvili tak, že já jsem jí po telefoně prostě vysvětlila, co to je krizová pomoc. Vysvětlila jsem jí, za jak dlouho za ní můžou, prostě dokdy oni můžou za ní přijít a velmi jsem jí nabádala k tomu, aby je kontaktovala. Předala, v SMS jsem jí poslala telefonní čísla a chtěla jsem teda ještě po ní to, aby mi dala zpětnou vazbu, takže jsme si v průběhu celého odpoledne psali, paní volala do krizového centra. Domluvila se s nima, přijeli za její dcerou domů a nakonec to dopadlo tak, že dcera nebyla hospitalizovaná, ale krizové centrum v Ostravě má možnost, pokud je člověk v krizi, až po dobu 5 dní toho člověka ubytovat. Takže paní tam strávila víkend a velmi ji psychicky podpořili, pomohli jí, pak se vrátila domů, protože cítila, že potřebuje za svými dětmi. A jako zpětnou vazbu mám, že mi volala zpátky ta její maminka, aby mi tedy poděkovala, říkala, že jí to bylo úplně ku prospěchu věci, že jí to pomohlo, že jde vidět, že se sklidnila a děkovala, že se to podařilo. Já jsem měla velkou radost, protože tady se ukázalo to, že ta pomoc má fakt smysl, že ta spolupráce funguje výborně a i když jsem nejela k ním domů, tak prostě jsou jiné možnosti, jak můžeme pomoci, ale smyslem je toho, že paní prostě potřebovala pomoc a pomohli jsme jí a aspoň jsme zažehnali, těžko říct, co by se mohlo stát dál a zažehnali jsme tu nejhorší krizi. Takže to bylo vlastně cílem a myslím si, že ten projekt je i na to zaměřený, že opravdu těm klientům pomoc jakoby v tom přímo napřímo prostě těm klientům. Já nejsem registrovaná sociální služba, jim vždycky říkám, ale můžu vás navést, jak tu situaci vyřešit. Tak a teď už jenom velmi krátce, jaký přínos vnímáme, jaký přínos MAS vnímáme v území. Tak je to hlavně to, že Míša jezdí za těmi sociálně znevýhodněnými domů, pracuje s nima v přirozeném prostředí, řeší pružně ty situace, protože vlastně ten projekt byl napsán i z toho důvodu, když jsem měla ty individuální rozhovory se starosty a zástupci ORP, ORPčka malé kapacity a starostové prostě vidí, že ORP nestíhá dojíždět do těch malých obcí. Takže z toho důvodu my jsme napsali tento projekt, kde naše terénní sociální pracovnice je takový střed a ta komunikace, protože my jako Maska taky máme blíže k těm obcím, takže mám pocit, že i díky tomu to funguje, ta komunikace v území. Takže informovanost, posílení kapacity pracovníků malých obcí, i ORPček a taky metodická podpora, protože když je nějaký problém, tak oni už mají třeba ti starostové číslo na Míšu a volají o radu. Tak
Tady ještě velmi krátce ke komunitnímu plánování sociálních služeb, které nám bude končit na konci tady toho roku. Prováděli jsme fokusní skupiny v území téměř ve všech obcích. Podařilo se nám oslovit a aktivizovat docela velké množství osob a v tuto chvíli máme ustaveny pracovní skupiny, které zrovna dneska mají své druhé setkání. Takže se těšíme na to, že snad doufáme, nám z toho vypadne střednědobý plán rozvoje sociálních služeb a dalších aktivit. Na kraji o našich aktivitách jsou informováni i v rámci toho komunitního plánování, takže tady ještě nějaké fotografie a diskuze a závěr. Pokud máte nějaké dotazy. Dotazy ještě necháme. Aha, ještě po dalších prezentujících. Tak děkujeme moc. Kdo chcete teď? Pardon. Dobrý den, já jsem Moučková, jsem z Krajského úřadu Pardubického kraje. Děkuju za váš příspěvek, zajímavý. Můžu se prosím pěkně zeptat na jednu věc, jak máte ošetřenou třeba pracovní dobu, jak vlastně ty služby vaše nabízíte. Ptám se proto, že si jako opravdu ten zápřeh máte veliký a při jedné osobě si myslím, že to může být jako hodně zatěžující. Pak se chci zeptat na to, jak třeba máte ošetřenou situaci v okamžiku, kdy třeba vy jste nemocná, nebo máte vlastně jiné aktivity. A třetí věc, která mě zajímá, ale bude to krátký, na to všechno souvisí, ten projekt máte na určitou dobu. A vím, když my jsme ladili vlastně projekt s kolegyní Masky, tak jsme řešili jako provazbu na ty sociální pracovníky, protože si nedovedu představit, když máte už se navázanou spolupráci na klienta, jak pak vlastně tu spolupráci ukončíte tím, že končí projekt. Jak třeba tohle to máte namyšlený a jak s tím vlastně budete pracovat do budoucna. Děkuji vám. Tak já k tomu jenom krátce řeknu, že doufáme, že budeme pokračovat v podobném režimu v následujícím období. Neradi bychom skončili i to komunitní plánování, protože to by mělo v území pokračovat dál. Je to cyklický proces, takže spoléháme na OPZ Plus v dalším období. A míšina činnost v tom území je opravdu, má velký ohlas, pozitivní ohlas. Takže věřím tomu, kdyby se stalo cokoliv, tak si ty obce ponechají. Jo? To je taky možnost, kdyby už nebyly nějaké finanční prostředky. A co se týče té pracovní doby, k tomu řekneš asi ty. Já možná, víte co, my nemáme úřední hodiny, protože my nejsme úřad a nejsme prostě ani registrovaná sociální služba. Zákonník práce máme, takže já mám normálně pracuji na jeden hlavní pracovní poměr, takže musím odpracovat tolik hodin, kolik mám odpracovat. Takže tady v tomhle je pravda, že mám služební telefon, takže pokud je to, volá někdo nový, pokud se prakticky ptáte, jak to funguje, tak já vám řeknu, jak to dělám. Jo. Pokud volá někdo, neznáme telefonní číslo, tak záleží na tom, v jaké situaci se nacházím. Mám rodinu, mám dvě děti, manžela, takže buď, když mám možnost, tak to zvednu a řeknu, omlouvám se, já už mám po pracovní době, zavolám vám zítra. Pokud nemám zaplý třeba počítač, případně, protože tam mám, mám tam diář, mám kalendář, že jo. Pokud mi volá nějaký klient můj, kterého já jakoby znám, tak zase, záleží na tom. Teď jsem říkala, kolegyně, jsme tady jeli, volala mi paní o 6:30. Je mi to divné, proč mi o 6:30 volá. Takže to zvednu a řeknu jí. Jo, zrovna leží, je to blbé, ležím ve vaně, zavolám vám, až budu mít čas. Měla jsem klienta, který právě měl tendenci mi volat v 6 hodin. Takže když mi to udělal jednou, tak jsem mu to zvedla. Když mi to udělal podruhé, tak jsem mu řekla, já končím v tolik a v tolik. Když se společně domluvíme, že mi ten den zavoláte ve 4, tak já vám ten telefon ve 4 hodiny zvednu, ale pokud mi budete volat třeba v 7 hodin večer, tak prostě už vám ho nemusím vzít a volám vždycky na druhý den zpátky. Já už pracuji v sociální oblasti 14 let, nikdy jsem nic jiného nedělala a pracovala jsem na sociální právě ochraně dětí. Takže já svoje hranice si umím držet. Je pravdou, že
místní akční skupině pracuji teď, vlastně jsem začínala od ledna. Je to tam trošičku jiné, nejde o tu místní akční skupinu, ale jde právě o ten projekt, kdy já k těm klientům mám blíž a oni mají blízko ke mně, takže může to někdy zavanit tím, abych já ty hranice neupustila třeba zrovna v tom, že ten telefon zvednu. Ale jak říkám, já už tu práci dělám dlouho, takže si ty hranice umím udržet a vysvětluji to vždycky těm klientům. V praxi se mi osvědčilo o tom s těma lidma mluvit. Takže já jim vždycky řeknu, já se jich ptám, můžete, už jak domlouváme schůzku, můžete dopoledne, můžete odpoledne, jak máte vy pracovní režim. A odvíjí se to individuálně v tom, že někdo může odpoledne, pan mi řekne, já můžu až po třetí hodině, řeknu dobře, domlouváme schůzku po třetí hodině a domlouvám se s ním, že mi volá právě jakoby odpoledne, ale už s tím počítám. A ještě mám tady kolegyni, která pracuje na dohodu, takže zatím to je tak, že to kapacitně jakoby zvládáme. Už jsme s kolegyní řešili na začátku to, jestli budeme někdy vyhlašovat stop stav, to vám nedokážu říct, protože dokud to zvládáme, tak klienty bereme a hlavně, jak jsem říkala, fungujeme v režimu i krátkodobé, i dlouhodobé pomoci. To znamená, že někdo prostě potřebuje 2-3 setkání, někdo jich potřebuje 10. Takže tohle nedokážeme jakoby zatím říct. A já už jenom velmi krátce bych k tomu dodala, že do toho dalšího následujícího období je možnost, že ten projekt trošinku pozměníme v tom, že si dokážu představit, pokud ta činnost v tom území toho terénního sociálního pracovníka opravdu bude mít takový ohlas, tak bychom to DPPčko rozšířili, jo? Třeba na půl úvazku, možná i na celý úvazek. Takže potom by byli v území dva terénní pracovníci. Já taky děkuji za úžasnou prezentaci. Moc děkujeme. A pozvala bych další v pořadí místní akční skupinu a v pořadí tady mám napsáno MAS nad Orlicí. A prezentace je za mnou a já ji nevidím a mám to tady na přeskáčku. Tak prosím, posázový. To se omlouvám. A poprosím vás o dodržení časového limitu 10, maximálně 15 minut i s dotazem. Tak, děkuji a předávám slovo. Dobrý den všem. My jsme přijeli za vámi z Posázaví, že střední Čechy. Dobrý den. Ráda bych tady představila sebe. Já jsem vlastně pro Posázaví funguji jako koordinátor. Můj úvazek je v podobě 0,4, takže taková podivnost trošku. A u nás ty podivnosti pokračují ještě v tom, že i kolegyně sociální pracovnice, které jsou vlastně zaměstnankyně MASky, tak jsou v úvazku na 0,825, což je takový prima, když se počítá dovolená a počítají se veškeré náležitosti. My tu ten úvazek máme ještě vlastně doplněný DPPčkem, který funguje na společnosti Ruach, což je OPSK, která je registrovanou sociální službou. A ta OPSK Ruach vlastně má na starosti, poskytuje terénní odlehčovací službu a poskytuje také zdravotní domácí péči a poskytuje paliativní péči, respektive provázení. Takže u nás je to takový trošku kočkopes, nicméně nakonec ve výsledku to funguje hodně, musím říct, že nám to dost ulehčuje nějaké síťování, protože spousty té péče jsme schopni potom jako klientům v rámci sociální práce nabídnout i vlastně trošku, když to pojmenuju, tak z vlastních zdrojů. Tak, my nejsme v projektu úplně nově, respektive tento projekt samozřejmě je nový, nicméně u nás
na Posázaví. Už ten projekt vznikl v roce 2019. Byl to původně projekt Obce blíže lidem, což je naše značka. Býváme, naše auta jsou takhle označená, klienti a zároveň i starostové těch obcí, které máme v projektu, tak už nás pod Obce blíže lidem znají. A už za ty 3 roky je za kolegyněmi poměrně hodně práce. Původně byli v projektu 4 terénní sociální pracovníci a realizátor byla právě vlastně ta společnost Truach. Ve chvíli, kdy se to přesunulo k maskám, tak jsme scháněli podporu Posázaví. Co se týče toho našeho, té historie toho projektu, tak jsme měli, a teď to jako zazní hloupě, trošku nám pomohl vlastně celý ten zmatek kolem covidu. Vzhledem k tomu, že kolegyně vlastně od začátku každá s vlastním autem fungovaly, jezdily do terénu, tak v podstatě pomohly úřadům, které byly zavřené v té době úplně nedostupné a nepřístupné lidem, nejenom prostě z důvodu, že spousty seniorů se vůbec bálo vyrážet někam do světa, byly i nabádáni k tomu, aby zůstávali doma, tak kolegyně už tehdy vlastně zajížděly do obcí a tu sociální práci v podstatě poskytovali přímo tam, což byla veliká, veliká pomoc. A pomohlo nám to i vlastně v nějakým jako získávání si své pozice v rámci té oblasti. Další samozřejmě okolností byl začátek války na Ukrajině, takže i tam se vlastně objevily dopady v té naší práci, kdy jsme v podstatě v oblasti měli velké ubytovací zařízení, které jsme poskytovali, a i tam byla v podstatě potřeba rozsáhlá sociální práce. Výstupem toho předchozího projektu, nevím, jestli někdo už držel v ruce nebo zná, tak je vlastně naše metodika. Je to, dá se i stáhnout, případně tady máme k nahlédnutí, nebo pošlu klidně, jestli bude chtít někdo nakouknout. Myslím si, že tam je, už tady znáte ze Středočeského kraje, ale nicméně myslím si, že to může posloužit jako docela dobrá vizitka 3leté práce kolegyň a vlastně to na čehož základě my teď v podstatě fungujeme. Jak jsem zmiňovala, projekt terénní a komunitní sociální práce v Posázaví, kdy Posázaví samozřejmě je realizátorem projektu a Ruach po Truach OPS spadá v podstatě koordinace auta, počítače, provoz, veškeré nějaké kancelářské potřeby a tak dále. Myslím si, že i vysvětlím, jaká je role v tom toho Ruahu. Je to organizace, která je v podstatě na tom vlastně té oblasti Posázaví poměrně známá. Za 13 let už má svoje jméno a o to je asi snazší i přístup nás ke klientům. Děkuju. Tady už kolegyně zmiňovaly tu legislativu. Máme to úplně stejně jako oni, to znamená, máme k výkonu sociální práce pověření od jednotlivých obcí. Nezmínila jsem jednu věc, my těch obcí máme v celkem projektu 34. Jsou to celkem 4 ORPčka, protože fungujeme ve spolupráci s mikroregionem Chopos i s Jílovým u Prahy. Takže my v podstatě pokrýváme ORP Benešov, objevuje se nám tam částečně Kutná Hora, částečně Černošice a jsem zapomněla, to by mohlo stačit. Říčany. Děkuju nápovědě. Určitě. Tak jenom abych trošku uvedla, o kolik lidí se jedná. Teď jsme, protože se aktuálně samozřejmě připravuje zpráva o realizaci, tak se bavíme za tento rok o 279 klientech projektu. Bez 6 lidí mají všichni podepsané monitorovací listy. Je tam 9 klientů, kteří mají přes 40 hodin podpory a ty oblasti myslím, že jsou asi všude stejné. To znamená poradenství, dávky, bydlení a plus, co se týče obcí, tak veliká pomoc pro starosti v oblasti veřejného opatrovnictví.
Tak a tady bych předala mikrofon svojí kolegyni Kláře Dvořákové, která je přímo sociální pracovnici a působila i v tom předchozím projektu, takže by vám pak řekla víc k té samotné práci. Tak já vám přeju krásné předpoledne. Je mi jasný, že teď už všichni myslíte na to, že bychom potřebovali tu místnost opustit. Aspoň na chvilku, tak se pokusím mluvit stručně a rychle, ale zase to nechci úplně odbejt, když už jsme sem dojeli. Tak kdyby to bylo dlouhý, tak mě klidně nějak zadržte. My už tuhletu práci, která vlastně se teprve teďko rozbíhá pod maskama, děláme, jak říkala kolegyně, vlastně teď už dohromady víc než čtyři roky, protože jsme začínali v říjnu 2019. A samozřejmě ten vývoj byl takový, jaký byl, chvíli trvalo, než jsme pronikli do té práce a jak říkala kolegyně, tak COVID nám to ještě trošku na jednu stranu usnadnil, na druhou stranu znesnadnil. Náš kolega, který vlastně pracuje pro CHOPOS, taky vlastně v tom projektu částečně je, tak tam vlastně on tuhle tu práci dělá ještě díl než my a tam to vlastně vzešlo přímo od starostů těch obcí. CHOPOS je mikroregion a vlastně starostové sami chtěli někoho, sami řekli, že chtějí někoho, kdo by tu sociální práci pro ně dělal, což mi vlastně připadá ideální a zároveň to nějak potvrzuje to, že ta sociální práce na těchto malých obcích je nějak potřebná a vlastně to ORPčko, tak jak v tuhle chvíli funguje, jak je to ložený, tak vlastně nemá úplně ty možnosti se všude dostat a pracovat. Takže myslím, že ta spolupráce tam pak funguje moc hezky a je to skvělý. Co se týče teda nějaký naší spolupráce, tak my jako samozřejmě základ naší práce je velká spolupráce s těma obcema, se starostama, ale i samozřejmě, jak my vždycky říkáme, s těma důležitýma paníma, teď to teda řeknu úplně jako takhle debilně, ale to jsou ty ženy, které toho vědí většinou na těch obcích úplně nejvíc, znají tu komunitu, bydlí tam, starostové to, nebo starostky to často taky vědí, ale tyhle ty dámy jsou často informovanější, takže my pracujeme nejen s těma starostama nebo místostarostama, ale i s těmahle vlastně administrativníma pracovnicema velmi úzce. Samozřejmě, že velká spolupráce je i se všema zdravotníma službama, se sociálníma pracovnicema v nemocnicích, stejně tak se všema praktikama v těch obcích, kteří nás znají a kteří se na nás obracejí. Určitě i vůbec jako s tou komunitou jako takovou, s takovýma těma spolkama maminek, s těma seniorskýma organizacema, tak jak se potkávají. Úplně jako velká a skvělá spolupráce je s různýma neziskovýma organizacema u nás. Máme tam teda Ruach jako první, což je jako samozřejmý tím, že jsme vlastně částečně pod nimi, ale máme tam i spoustu dalších organizací, nebudu je všechny vyjmenovávat, ale ta spolupráce je velmi úzká a musím tady zmínit to, že díky Fokusu, který se podařilo vlastně na Benešovsku teďko vlastně zřídit jejich pobočku, za což jsme moc rádi, protože ta psychiatrická péče u nás je opravdu jako, nebo a ona to asi všude, že jo, dost tragická, tak konečně tam máme Fokus a Fokus nejen, že my tam velmi spolupracujeme u klientů, předáváme si klienty, ale oni vlastně domluvili to, že se potkáváme na pravidelných poradách terénních sociálních pracovníků a chodí tam i lidi z ORP Benešov, sociální pracovníci, a je to vlastně jako úplně skvělý místo na to, abychom si tam jako o spoustě konkrétních vlastně vyměnili si informace o klientech, zařídili vlastně i to, abychom se nějak jako nedělali stejnou práci dvakrát. Jo, vlastně fakt tohle to funguje moc hezky a vlastně mi připadá, že to je jako velký skok od chvíle, co tohle máme, což je teda nějaký rok. Kus. Tak,
Pak tady máme instituce samozřejmě, se kterými taky velmi spolupracujeme, úřad práce, nebudu to vyjmenovávat, probační mediační služba a tak dále. Máme tam vlastně i, teď jsem to zapomněla, jak jsme to kliklo, co se chtěla říct, jo, Centrum pro podporu a integraci cizinců, což je vlastně takový náš spojenec, protože u nás na Benešovsku bylo uprchlíků a vlastně do dneška je poměrně hodně, takže s nimi taky velmi spolupracujeme. No a samozřejmě velká spolupráce s ORP, Benešov a s dalšími ORP, ale tam máme třeba jenom jednu obec, takže tam ta spolupráce není tak intenzivní, jako se sociálním odborem v Benešově, kde vlastně i máme nějaké společné schůzky a nějakým způsobem spolu fungujeme. O čemž budu ještě mluvit teďko. My si nebudu popisovat úplně, jak ta naše práce vypadá, je to velmi podobné, jako tady hovořila kolegyně z MAS Beskydy, a vlastně víc bych tady se zaměřila na to, že bychom řekli nějaké příklady dobré praxe u těch klientů, kde vlastně opravdu nějak spolupracujeme s ORPčkem, nebo v těch oblastech, kde hodně spolupracujeme s ORPčkem. Předáváme si klienty. Proč to děláme? Tak samozřejmě proto, že sociální pracovnice ORP nemá tolik času a možností za těmi klienty jezdit. My máme každá svoji kancelář přímo v té své oblasti, kterou máme jasně vytyčenou. Máme auto, klienti můžou přijít za náma, můžeme se s klienty sejít venku, můžeme jít ke klientům domů a můžeme to udělat hned, samozřejmě podle našich časových možností. Nemusíme si objednávat auto, vymýšlet, jak tam pojedeme a tak. Jo, přímo jsme v té oblasti. Takže dost často je to tak, že vlastně, když je něco potřeba zařídit hned, tak třeba nám i volá sociální pracovnice a vlastně nás tam odešle. O pravidelných schůzkách jsem informovala. Konzultace ohledně zapeklitých situací. Prostě jsou situace, kdy je potřeba to konzultovat s někým, ne, že bychom my nebyli odborníci, ale samozřejmě s nějakými odborníky, kde teda vedoucí sociálního odboru nám je opravdu na telefonu k dispozici a můžeme se na ní obracet. Nebudu vyjmenovávat, určitě si to přečtete. Ještě Péťo, prosím, zpátky. Komunitní šatník pro uprchlíky, to byl takový společný projekt vlastně na ORP Benešov. My jsme s tou myšlenkou, nebo kolegyně tady vlastně, Hanka přišla s tou myšlenkou, my jsme jí tam pak nějak vlastně domluvili a nějakou chvíli, když se valily ty první vlny uprchlíků a potřebovali zajistit, tak vlastně opravdu se nám podařilo s Benešovem udělat takový jakoby komunitní šatník, kam oni si mohli chodit pro nějaké jako věci na ten začátek, což byla jako moc hezká spolupráce. Teď jedeme v takovém tom, to možná i vy, mobilní výdej na potravinové banky, kde vlastně my si některé klienty vlastně posíláme na místo, kam jednou za týden nebo jednou za 14 dní přivezou potravinovou banku a jde to celý přes sociální odbor. Krabice od bot, tak to je taková sranda, nákup školních pomůcek pro uprchlíky, to už jsou spíš takový ty příklady opravdu jako té spolupráce, že vedoucí sociálního odboru nebo jednotliví sociální pracovníci nám zavolají ve chvíli, kdy mají nějaký projekt, kterýho my bychom se mohli zúčastnit a protože oni vlastně jakoby nedohlídnou do těch obcí, do těch malých vesniček, znají spíš ty klienty ve městě, tam znají jenom třeba některý, tak než aby obvolávali všechny starosty, tak prostě řeknou nám a my víme vlastně většinou, kdo tam je, jak tam je a komu by se zrovna třeba tenhle projekt hodil. Tak, říkala jsem, že velmi spolupracujeme s obcemi, to považuji jako za úplný základ naší práce. Samozřejmě je to tak, že jsou starostové, kteří chápou, co sociální práce je a jsou starostové, kteří to nechápou a nemají pocit, že by tohle obce měly dělat, tak se snažíme s nima o tom mluvit. Znáte to, často je to tak, že když navážeme spolupráci, přijdou volby a všechno se tam vymění a začínáme znovu, ale tak to je hold realita. Někde se to, ano,
Čas, ano, ano, ano. Tak, spolupracujeme v každé obci jinak, záleží na velikosti, na tom, jak ta obec funguje a prostě spolupracujeme. Tady jsme vlastně s kolegyněma chtěli to ukázat přímo na příkladech, na což teda asi nebude úplně čas, ale možná úplně jako v rychlosti pan D. ozvala se mi kolegyně ze sociálního odboru, že v jedné chatičce na kopci špatně dostupné bydlí pán, ona se k němu prostě nedostane, pán je špatně vidí a vlastně prognoza je, že do měsíce oslepne, začala mu zařizovat DPSku, aby měl všechno dostupný, protože tady prostě neměl, ale v tuhle chvíli bylo potřeba zajistit nějaké jídlo, zařídit nějaké jako úřední věci s ním a doprovodit ho. Takže já jsem tam teda pak jela, začala jsem řešit, co je potřeba, pomohla mu s nějakýma formulářema na pracák, další formuláře do DPSky, navázala jsem ho na nějaký doprovodný organizace pro nevidomí a tak jsme to tak, jako nebudu to úplně dopodrobna. A vlastně ve chvíli, kdy se tenhle ten pán přestěhoval do Benešova, do DPSky, tak jsem ho zase zpátky předala té kolegyni, vyměnili jsme si informace a přijde mi, že tohle je prostě úplně jako skvělá spolupráce, skvělá možnost spolupracovat. Ty další asi prostě vzhledem k tomu času nebudu víc rozpitvávat. Tak vám moc děkuju za pozornost. Jestli máte nějaké otázky, tak jsem s nima. Nemám. To jeden dotaz by určitě byl, tak pokud máte dotaz, tak není tomu tak. Tak děkujeme za prezentaci. Tak já poprosím další místní akční skupinu, přehodíme prezentace. Tak poprosím MAS nad Orlicí o jejich prezentaci a taktéž poprosím o ideálně o dodržení těch 10-15 minut. Tak děkuji. Skoro dobré odpoledne, mé jméno je Sabina Stránská a jsem v projektu jako sociální pracovník, jsem tady s paní ředitelkou naší místní akční skupiny a zkusíme to vzít velmi rychle, protože víceméně to, co bylo řečeno, tak my také realizujeme obdobným nebo stejným způsobem. Jenom pro představu, naše území místní akční skupiny se nachází na Pardubickém a Královéhradeckém kraji, a na území máme 59 obcí. Jo, dobře. Co se týče klíčových aktivit, tak máme v projektu komunitní venkovské tábory, sociální práce na území MAS a podpora rodin. Tyto klíčové aktivity vykonáváme prostřednictvím dílčích podaktivit, což máme potravinovou pomoc, máme výdejny na dvou místech v území, v Chocni a v Kostelci nad Orlicí. Máme zřízené pozice komunitních pracovníků pro seniory. Zapojilo se nám celkem 6 obcí, kde máme člověka, který zná to dané prostředí obce a reaguje na potřeby občanů a jeho cílem je zapojení seniorů do různých aktivit. Dále realizujeme poradenství, k tomu se dostanu za chvíli a máme zřízený sociální šatník v Chocni. Teď něco ke spolupráci. Asi bych to vzala paradoxně od spodu. Máme ta navázanou spolupráci se sociálními službami na území. Jsou to pečovatelské služby, zdravotní, domácí péče, různé sociální služby, které pomáhají rodinám s dětmi, především Sazky, pak nízkoprahové kluby pro děti a mládež, domovy pro seniory, pečovatelské služby. Máme také díky i prostřednictvím MAPu, máme zahájenou spolupráci s mateřskými a základními školami na našem území. Také jsme oslovili a navázali spolupráci s komunitními a mateřskými centry. Nemůžu vynechat úřad práce.
protože s nimi jsme, dá se říct, v každodenním nebo minimálně jednou týdně v kontaktu a jenom třeba příklad z praxe, vzhledem k tomu, že máme materiální a potravinovou pomoc, tak vlastně bez toho, aniž bychom si předávali informace, tak by třeba došlo k duplicitní práci, neboť jsme třeba do jedné rodiny poskytli postýlky a dětské postele pro děti. A kdyby jsme si nepředali tyhle informace se sociální pracovnicí, tak by jim byla přiznána mimořádná okamžitá pomoc. Souhlas víceméně, tady narážíme trošku na mlčenlivost. V tomhletom konkrétním případě se přiznám, jakoby, že to klient nevěděl. Jo. Narážíme na to i s OSPODem, k tomu se dostanu vlastně za chvilku. Jo, ano, sociální pracovníci sociálních odborů. Se sociálními pracovníky, který neřeší děti a rodinu, tak ta spolupráce je bezproblémová, předáváme si informace, tak aby jsme pomohli tomu klientovi co nejdříve. A co se týče OSPODu, tak máme na našem území dva OSPODy, Vysoké Mýto a Kostelec nad Orlicí a vlastně předcházelo tomu řadu jednání a schůzek, tak aby jsme si vytyčili tu spolupráci, aby byla funkční a efektivní pro obě strany. Naráželi jsme na to, že OSPODy měli strach, aby se do těch problémových rodin dostali včas, aby nepřišli, jako, když to řeknu, pozdě. A vlastně po tom 3/4 roce spolupráce bych řekla, že teď je to nastaveno jakoby funkčně. Opět tam trošku narážíme na tu mlčenlivost. Prostě jsme, dá se říct, v kontaktu telefonickém i osobní s pracovníky, setkáváme si a ty informace si předáváme. A samozřejmě spolupracujeme i s těmi starosty nejmenších obcí, máme jich tady 59. Všichni o nás vidí, všichni obdrželi naše letáky do e-mailu, s některými se potkáváme osobně. Volají nám, setkáváme se tak, aby ten sociální problém na té obci byl prostě vyřešen včas. Když bych se měla vyjádřit k té konkrétní sociální práci na území, tak my poskytujeme možná špatně teda sociální poradenství nebo spíš obecné poradenství. Máme dvě kanceláře v Chocni a v Kostelci nad Orlicí, kde máme vymezenou pracovní dobu, kdy za námi klienti mohou přijít, nicméně jsme schopni se domluvit i mimo tento vymezený čas. A vlastně nejčastěji řešíme s klienty finanční situaci, nějakou péče o děti, to znamená, pomáháme sepisovat třeba návrhy na zvýšení výživného, dluhová problematika. A tady bych jenom chtěla říct, že nejsme žádná odborná služba, jsme pouze prostředník a jsme takovým prvním stupněm pomoci toho klienta, kdy odkazujeme na odborné sociální služby na našem území. Také jsme zřídili poradnu pro cizince, nyní už ten zájem opadl, neboť vlastně ta komunita, především teda za námi chodili Ukrajinci a vlastně ta komunita těch Ukrajinců je na našem území už tak velká, že už si jsou schopni jakoby pomoct v rámci té své komunity. Máme klíčovou aktivitu ještě podpora rodin. Tady bych jenom vlastně ještě zmínila, že máme sdíleného sociálního pedagoga pro základní školy. To znamená, že tam vstupuje do řešení té nepříznivé sociální situace v rodině maska, OSPOD, základní škola, případně třídní učitel a podobně, psycholog nebo školní poradenské pracoviště. Takže tady to je opravdu o nějakém pravidelném kontaktu a předávání si informací. Takže se potkáváme ve škole, v rodině, tak aby ten problém byl zachycen a vyřešen včas. Řešíme ve spolupráci i s MAPem třeba preventivní programy, doučování a jedná se o nějakou individuální práci s žákem, rodinou nebo s učitelem. V rámci té škole je nastavená spolupráce s pedagogicko-psychologickou poradnou, nízkoprahovým zařízením pro děti a mládež a se Saskama.
Tady bych vypíchla spolupráci s Aufory na našem území a Malta a Charita Nové Hrady. Také jsme ze strany škol vlastně měli informace, že pokud mají na základní škole dítě, které potřebuje nějakou odbornou pomoc psychologa, tak jsou dlouhé čekací termíny. S tím si myslím, že se možná vy potýkáte také. Tak máme zřízenou pozici krizového terapeuta. Tento člověk vlastně má vyhrazený čas pro naše klienty, pro klienty OSPOD a pro klienty základní, jakoby pro žáky základní školy. Tady mám nějaké příklady dobré praxe, tak asi nestihneme všechny. Možná bych jenom zmínila ten první příklad, jenom jak asi spolupráce vypadá na našem území. V tomhle případě mě kontaktovala zástupkyně pro první stupeň a sděluje, že má ve třídě dva mongolské žáky, nedaří se tam adaptace, velká jazyková bariéra. Takže první co, tak jsem kontaktovala OSPOD, zdali rodinu řeší. Bylo mi sděleno, že ji nemají evidenci, takže kontaktovala jsem sociální aktivizační službu, také rodinu nezná. Takže tím způsobem jsem si ověřila, zdali by tam nebyla duplicitní sociální práce. V průběhu jsem navázala kontakt s rodinou, předcházely tomu další setkávání v rodině, ve škole, i jakoby se zástupci školy, středním učitelem. A vlastně jsme domlouvali spolupráci s Centrem pro integraci, na podporu integrace cizinců v Pardubicích, kdy dětem byly zařízeny kurzy českého jazyka. Řešili jsme kontakt s dětmi, to znamená, že byla domluvena spolupráce s nízkoprahovým zařízením pro děti a mládež. Vzhledem k tomu, že se nachází v vedlejším městě, tak jsem děti doprovodila tak, aby se naučili cestu samostatně. A aktuálně tam řešíme prevenci ve třídě kvůli začlenění do kolektivu a čekáme na ty termíny pro děti. Tak to jenom asi takhle pro ilustraci, jenom jak vypadá spolupráce na našem území s OSPODem a s jinými službami. Jestli asi ty další vynechám, tady jenom máme znázorněnou naší práci. Můžete tam vidět obrázky nebo fotografie z výdejny potravinové pomoci. V levé části jsou to aktivity pro seniory a v pravé části jsme realizovali sbírku pro osamělé seniory na našem území, kdy jsme zapojili i základní školy, byli zapojeni studenti obchodní akademie a byli podpořeni seniori, kteří byli vytipovaní sociálním odborem a pečovatelskými službami na našem území. Mám tady prostor pro dotazy, jestli... Já nemám jakoby dotaz, jenom takový podnět a honí se mi to hlavou, co jako přimělo tu školu, co vy máte jakoby jaký bonus navíc, že se ozvali na vás a ne na OSPOD? Já si myslím, že to je tím, že realizujeme projekt místní akční plány a dlouhodobě vlastně naše místní akční skupina spolupracuje se školama. V tom je výhoda místních akčních skupin. My už s nima spolupracujeme možná 8-10 let s řediteli škol, takže tam si myslím, že je ta spolupráce jako důvěra v nás, že jako spolu řešíme spoustu preventivních programů, my jim poskytujeme nějaké vzdělávací aktivity. Já bych řekla, že i vlastně díky tomuhle projektu se vlastně začal scházet OSPOD, speciální pedagogové školy a město. To vlastně do té doby vůbec nebylo. Takže vlastně jako dochází k tomu sdílení, řekla bych i vymezování toho, co už jako na OSPOD hlásit, nehlásit. Ta hranice je hodně tenká toho, co řeší oni a tak. Takže my jsme rádi za tu důvěru a zároveň jsme si vědomi té zodpovědnosti a toho tlaku OSPODu na to, aby oni ty věci věděli. Takže chceme s nima mít ty věci jako na rovinu, si to vždycky říkat, vzájemně se informovat, aby vlastně nedošlo k tomu, že my něco řešíme, OSPOD o tom neví. Takže i v tomhle bych řekla, že je ten přínos toho, že je tam nějaký další člověk na té škole třeba, který může v tom pomoct, v tom jednání.
Ještě máme čas na poslední dotaz. Tam jo, tak já se mezi časem ptám, jestli, protože tam máte Amalteu, realizovali jste už třeba případové setkání v rámci školy jako tu metodu, kde byste, a jestli vás, ještě jsem se chtěla zeptat, OSPOD zve na případové konference, když jsou teda v rámci rodin. O případových konferencích od Amalteji víme, ale zatím nebyl takový případ ve škole, aby jsme byli účastněni taky. A z OSPODy se setkáváme bez Sazky. Když už tam je Sazka, tak většinou jdeme do rodiny mimo školu. A jsem zodpověděla všechno. Už. Dobrý den, Petra Pavlíková, Maskrajina srdce. Já jsem spíš než dotaz chtěla nabídnout, protože my máme podobný projekt a propojili jsme se s paní Norou Fridrichovou, která vede Šatník Praha. Takže pokud tady ještě někdo máte šatník, takže se můžete přidat, protože si budeme vzájemně sdílet věci a pomáhat a oni mají velké přebytky, takže to můžeme využít v rámci celé republiky. Tak když tak potom můžete kontaktovat buď paní Fridrichovou nebo přeze mě. Děkuju. Děkujeme. Tak děkujeme za pozornost. Tak opět provedeme výměnu prezentace a já bych poprosila tentokrát místní akční skupinu Holicko, aby se kolegyně ujali své prezentace. Tak dobré popoledne. Já jsem Aneška Pavlišová, já jsem koordinátorka našeho projektu. Mám s sebou kolegyni Zuzanu Sloukovou, která je naše sociální pracovnice, takže já nejdřív začnu zasazením do kontextu, ale velmi to zkrátím. Takže my jsme přijeli z Holic, což je ve východních Čechách. Snažili jsme se znázornit naši Masku a Jihlavu, ale moc to není vidět. Náš projekt, v čem je trošku vlastně jiný, je tím, že jsme začali komunitním plánem sociálních služeb, který jsme realizovali v roce 2020 až 2022. Takže jsme vlastně takovéto mapování, zjišťování potřeb a pak nějaké návrhy navazujících aktivit nám předcházelo vlastně psaním projektu. Čili my jsme byli moc rádi, že se tady objevila možnost využít dotaci OPZ v rámci OPZ+. A vlastně jsme do něho pozvali i partnery dva, SKP Centrum a oblastní Charitu Pardubice. A možná tě poprosím dál. A ten náš projekt má takové čtyři oblasti a my se dneska trošku dotkneme těch horních. Čili jsem jenom tady chtěla vlastně poukázat, že máme šíři velikou a ta vlastně posilování sociální práce je jen taková výseč. Tak jak se nám podařilo, nebo jak máme nastavenou spolupráci s ORP, protože to jsme chtěli tady akcentovat, tak je to právě už ta historie, kdy jsme vlastně vedoucí sociálního odboru ORP z Holic pozvali jako členku do pracovní skupiny, čili byla už od začátku u zjišťování potřeb, od nějakého plánování a navrhování konkrétních aktivit, takže už tam byla aktivním členem, což se promítlo samozřejmě do té dobré navazující spolupráce. Při vlastně realizaci, při přípravě projektu jsme měli přípravná setkání, kde jsme i vlastně nabízeli toho našeho sociálního pracovníka, že by mohl být na městě, přímo na městě, že by vlastně mohli být v užším těsném kontaktu, což nakonec nedopadlo a vlastně jsme za to i rádi, že je ten pracovník u nás na Masce, ale vlastně máme nastaveno minimálně jednou za tři týdny, že se potkává s odborem a vlastně takové to prvotní nastavení těch hranic a kompetencí konkrétních aktivit jsme řešili i ve spolupráci s metodikem krajského úřadu. Takže jsme měli vlastně i takhle setkání o konkrétních aktivitách.
Tady jsem dala takový letáček, kde jsme narazili na to, že chceme dát do území vědět, že jsou tu nějaké sociální služby, že si o ně mohou říci. Chtěli jsme pozbudit veřejnost, aby své situace řešili, ale můžete si všimnout, že vedle vlastně kontaktu na našeho pracovníka jsme dali i kontakt na sociální odbor města Holice, takže vlastně tady možnost volby obrátit se buď tady na Zuzku, anebo na přímo sociální odbor. Tak, dobrý den. Moje jméno je Zuzana Slouková, já jsem sociální pracovnice MAS Holicko. Nejdřív v úvodu bych vám teda řekla, jaké aktivity vykonáváme v rámci zvýšení informovanosti o sociální oblasti. Z toho komunitního plánu vznikly tyhle dvě brožurky, které vidíte na tom slajdu. Jsou to takové katalogy služeb, kdy ten modrý je pro seniory a osoby znevýhodněné zdravotním postižením a s duševním nemocí a druhý, ten zelený, je pro rodiny s dětmi a pro osoby sociálně vyloučené. Takže tyto katalogy my distribuujeme do území, kdy v případě, když by někdo potřeboval se obrátit na nějakou službu, tak tam je seznam vlastně veškerých těch sociálních služeb, které působí na našem území. Potom pořádáme nějaké vzdělávací aktivity, kde vidíte vedle plakátek digitální osvěta pro rodiče a pro děti. V minulosti už proběhl jeden veletrh sociálních služeb, který se nám osvědčil a v letošním roce ho znovu plánujeme v červnu, kdy ho chceme spojit i s městskými slavnostmi. Máme záštitu pana starosty, takže to propojování toho veřejného života se sociální oblastí se nám taky daří. Pak máme telefonické poradenství, o kterém já budu mluvit více dál, což už je jedna z hlavních mých činností, které na MASce vlastně jako sociální pracovník poskytuji. Působím tam vlastně jako živý rozcestník pro osoby, které se ocitnou v nějaké nepříznivé sociální situaci a neví, na koho se obrátit. Já je nakontaktuju a nasíťuju vlastně na další sociální služby, které se specializují na tu danou oblast, se kterou se ten člověk zrovna potýká. V rámci projektu spolupracujeme s obcemi, máme jich tam celkem 16, 17 obcí je právě Holice, což je ORP, kde je sociální odbor, se kterým já taky úzce spolupracuji. Máme společně jednou za 3 týdny společné setkání. V rámci obcí jsem navštívila již všechny starosty, kde sebou vezmu právě všechny tyhle ty informační letáky, katalogy a domlouvám se s ním, když by na území on pozoroval někoho nebo má vytipovaný někoho, kdo by potřeboval poradit v nějaké nepříznivé situaci, že se na mě může obrátit a já ho můžu nakontaktovat dál. Zároveň už v rámci toho předchozího projektu probíhal nějaký strukturovaný rozhovor, kde se i mapovala nějaká jako sociální situace v té dané obci, takže ten teď v současné době ho aktualizujeme. Zaměřujeme se tam na oblast seniorů, rodin s dětmi a potom nějakých dalších třeba osob s nějakým zdravotním znevýhodněním nebo tak podobně. A přes toho starostu já se dokážu dostat vlastně dál k dalším těm skupinám. Takže navštěvuji právě skupiny těch seniorů, když tam je setkávání těch seniorů. Někteří starostové se setkávají taky s tím, že třeba zemře lídr té skupiny, takže teďka jim pomáháme vlastně znovu nastartovat nějaké to setkávání. A nebo tam působí někdo úplně jako přirozeně, nějaký člověk, je to zdravotní sestra nebo pečovatelka, která pomáhá těm lidem a dává jim vlastně ty rady, kam se, na koho se mají obrátit. Takže i s těmihle vlastně jako občany z lidu, nebo jak bych to řekla, se my snažíme spolupracovat, aby vlastně i věděli, že tady, když tak případně je nějaká další podpora, když by potřebovali. Zároveň je teda snažíme zásobovat těmi našimi letáky, které dál odkazují na ty další služby. Zároveň jsem navštívila vlastně praktické lékaře na obci. Byla jsem ale i u ortopedů, i u psychiatra, takže všechny ty odbornosti, které nějakým způsobem zasahují, co všichni lékaři zasahují do sociální oblasti, jsem navštívila a dala jsem vlastně na sebe
ty kontaktní letáky, i ty katalogy, aby to mohli distribuovat, když tak do území. Byla jsem na setkání se sociálně zdravotními sestrami v Pardubické krajské nemocnici a ve fakultní nemocnici v Hradci Králové. Na území Holicka máme také vlastně dům pro osoby s nějakou psychiatrickou diagnózou, nebo s, což je ten TOPAS, ale ten nespadá právě do sítě sociálních služeb, takže to je i jako soukromé zařízení, takže i tam jsme se snažili vlastně informovat o těch našich aktivitách. Jde nám prostě o to, aby na tom našem území všichni věděli, že existují sociální služby, jaké sociální služby vlastně pro konkrétní tu potíž my můžeme nabídnout, a v případě, když by někdo byl v nějaké situaci, se na ně dokázal obrátit, nebo my bychom je mohli k ním vlastně pomoct nějakým způsobem nakontaktovat. Tak. V rámci právě toho rozhovoru mapujeme silné a slabé stránky té obce. V našem území teda se nesetkáváme s tím, že by tam nějakým způsobem vyčnívala nějaká obec, která by řešila nějaké zásadní potíže. Většinou tam funguje mezigenerační pomoc, dojíždí tam, funguje tam velmi dobře pečovatelská služba Charity. V některých těch obcích zase to SKP centrum funguje, takže vlastně co se týče nějaké zdravotně sociální služby, ta naše oblast je dobře zasíťovaná. Takže to ten projekt vlastně posílil, protože i vlastně ten projekt zešel z těch potřeb, jak už bylo zmíněno. Další těch přenos těch informací, o tom už jsem taky mluvila, prostě mojí snahou je umět těm lidem poradit tak, aby si dokázali jako sami pomoct v té situaci, když se do nějaké jako obtížné situace dostanou. Nemám ambice prostě tam ty lidi nějakým způsobem zachraňovat, ale chci je informovat, chci je naučit se orientovat v té oblasti sociálních služeb, aby věděli, na koho se mají obrátit a aby si dokázali o tu pomoc v případě potíží říct. Proto se nám velmi osvědčuje ten osobní kontakt právě s těmi seniory, kam dojíždíme na ta setkání, kde se jim já osobně představuju, kde potom skončení toho, té oficiální části, kde my diskutujeme, za mnou mohou přijít a případně už konkrétně tam na místě řešíme nějaké jejich potíže a já jim vlastně pomáhám a předávám nějaké kontakty, kam dál a co dál dělat. Tak, to je asi tady všechno. Tak. Já jenom ještě doplním komunitní plánování, protože v tom my dál pokračujeme a vlastně díky tomu projektu máme příležitost pustit se do oblastí, které jsme z kapacitních důvodů nezvládli v tom minulém období. Tak je to nějaká realizace průzkumu bariér, na který by pak měl navazovat plán bezbariérovosti. Tam se nám osvědčilo spolupráce s dopravní fakultou Jana Pernera v Pardubicích, kde vlastně se snažíme ten plán dát jako studentskou práci pro tamní studenty. Pak se chceme věnovat dostupnosti chráněného bydlení a zjišťovat zájem o odlehčovací služby pro osoby se zdravotním znevýhodněním. A myslím si, že teď to, co se realizuje, a to je ten další bod, to je pracovní skupina na podporu rodiny. To je téma, které tady také zaznělo a rezonovalo. A je to vlastně skupina, která by měla pojmenovat takovou tu šedou zónu, kde ty rodiny nespadají ještě pod služby, sociální služby, to znamená pod OSPOD, ale jsou to rodiny, které už nějaké potíže zažívají. Tak já zase předám slovo Zuzce a něco vám o té skupině povím. Tak já úplně jenom v rychlosti. Setkáváme se vlastně na fázi vlastně multioborového týmu. Je tam zastoupeno 15 členů, jsou to učitelé ze školek, ze škol, jsou tam pracovníci SASKY, jsou tam pracovníci ze sociálního odboru, je tam městský policista, chodí pan starosta, kde vlastně na tom setkání my řešíme teďka v úvodní fázi, vlastně mapujeme to území a snažíme se tam vytipovat vlastně ty rodiny nebo případně lidi, kteří by mohli jakoby spadat do oblasti
kterou my nazýváme šedá zóna, což jsou lidé, kteří by se mohli odstnout v nějaké nepříznivé situaci a nejsou nasíťovaní na žádné sociální služby. Velký přehled o těchto rodinách a o těchto dětech samozřejmě mají pracovníci škol a školských zařízení a proto bychom chtěli i pro ně vlastně s nimi v té spolupráci vytvořit nějakou další brožuru, kde by bylo vlastně byly situace jednotlivé popsané a byly by tam napsané i řešení, jak vlastně, jak tu situaci řešit. Tak a jen takovou tečku na závěr. My jsme vlastně už prezentovali v Pardubicích, kde to bylo setkání pro vlastně vedoucí sociálních odborů v rámci Pardubického kraje. Takže tady máme takový vzkaz od naší vedoucí sociálního odboru v Holicích z ORPčka. Poprosili jsme ji, jak tu spolupráci vnímá, tak jsme si dovolili uvést i na závěr naší prezentace. Takže jak to vidí na odboru Městského úřadu v Holicích, spolupráci oceňují a vnímají zvýšení povědomí lidí o sociální oblasti. Mluví se o nás, mluví se o MAS. Máme vzájemné předávání informací, sdílení zkušeností. Propojují se komunity i za hranice okresu. Více informací o sociálních službách. A co je asi to důležité a co tu už zaznělo a asi ještě zazní, máme své hranice, co dělá MAS Holicko, co dělá sociální odbor, máme rozdělení kompetencí a pozbuzení na závěr, vzájemná spolupráce nás těší. Tak jestli máte nějaké dotazy. Děkuji, abych navázala na tu poslední odrážku. Jestli můžete říct, jak konkrétně máte teda rozdělené ty kompetence vy a ORP? Kde i vy třeba řeknete klientovi, toto už není v mé kompetenci, musíte to řešit s obecnou sociální prací jako přenesenou působnost. Tak, jo. My v podstatě se nepotýkáme s tak jako s nutností mít tenkou hranici mezi tím, co řešíme my a co řeší odbor sociální, protože my jsme směrovník. To znamená, k nám, když se dostane nějaký klient, tak řekne svůj příběh samozřejmě, ale Zuzka ho de facto odkáže, řekne mu možnosti, které vlastně může využít a tím je to pro nás vlastně skončeno. Takže tam si myslím, že v tuhle chvíli, protože mu řekne dál, je možný se obrátit sem a sem, tak to je možná to, co se ptáte, nebo nevím. Řekne i včetně toho, můžete se obrátit na obecnou sociální práci na ORP, nebo ne? Pro mě jako sociálního pracovníka je samozřejmě obtížný, abych nezabředávala do žádných individuálních plánů a podobně. Takže v tomhle tom si to dost striktně držím v tom, že provedu úvodní setkání, rozhovor a pak ho vlastně nakontaktuju na další ty sociální služby, případně ho odkážu na sociální odbor, kde s tím člověkem pracuje dál. Já ho tam ani nedoprovodím, já ho tam prostě nasměruju a předávám mu tu informaci tak, aby on s ní dokázal naložit a dokázal vlastně dál v tom procesu jakoby nějakým způsobem fungovat. Takže to je asi to, co je ta hranice, kterou my si tady držíme. Pak jak tady paní Moučková vlastně na začátku i říkala, co bude, když projekt skončí, tak to je třeba ta informace, kterou se snažíme dávat do území, jak vlastně možnost říct si o pomoc u našeho sociálního pracovníka, tak i odkaz na odbor. Jo, takže tam jsme řešili, jakým způsobem s tím pracovat. A tím, že se vlastně Zuzka potkává se sociálními pracovníky odboru, tak si myslím, že jsou velmi zajímavé takové ty informace z terénu, o těch obcích, takové to zasíťovávání, taková ta spolupráce. A pak tam máme, to jsem nezmínila, ale v prezentaci to bylo koordinace volných kapacit sociálních služeb, což je zase zajímavá věc pro pracovníky odboru. A vlastně jsme schopni předat informace, jaký stav v těch sociálních službách je. Moc děkuju. Tak pokud už nejsou další dotazy, vypadá to, že ne, tak bychom přistoupili k prezentaci vlastně poslední místní akční skupiny. Dětský areál. Takže dostáváme se na Moravu a místní akční skupina Lednicko-Valdický areál.
Takže dobré už odpoledne. Já se jmenuji Lukáš Hlavinka a máte velké štěstí, že jdu až jako poslední, protože jsem tady v podstatě jako zástup za kolegyně, která je v pracovní neschopnosti. Takže ta by vám toho moje kolegyně určitě o tom našem projektu řekla víc, ale samozřejmě u toho nastavování té spolupráce a u toho síťování jsem byl, takže aspoň nějaký základ a v rychlosti, abych vás už potom pustil na oběd. My jsme Lednicko-Valtický areál, což už předpokládám všichni tuší, a tady mi to nefunguje, a doma mi to fungovalo. Pardon. Proč se mi to neposunuje? Tak, aspoň tady. My jsme Maska, která je úplně v nejjižnější části Jihomoravského kraje, v okrese Břeclav, ve správním obvodu obce s rozšířenou působností Břeclav. Máme pouze 9 obcí. 9 obcí, nicméně 44 tisíc obyvatel, protože máme jednu z největších obcí, která je v Masce, a to je město Břeclav, které má téměř 25 tisíc obyvatel. To, že máme 9 obcí a že jsme v jednom ORPčku všichni a ještě všichni v jednom dobrovolném svazku obcí, tak nám to strašně, strašně usnadňuje tu práci, protože s těmi našimi partnery na obcích se setkáváme v podstatě každý měsíc, kdy my jsme na tu valnou hromadu zvání vždy a kde můžeme teda probrat to, co ty obce aktuálně pálí a co oni musí řešit. Samozřejmě další výhodou je to, že my máme sídlo v Břeclavi. Já i kolegyně jsme prošli městským úřadem v Břeclavi, takže to máme stále ještě nějaké osobní vazby, což je zase věc, která je strašně důležitá, protože vždycky je všechno hlavně o lidech. To je i to, že tady jsem vyjmenoval nějaké teda 4 platformy. Ta hlavní je, že všechny naše obce jsou zároveň našimi členy, takže nemáme žádnou obec, tak na jímž území by Maska působila, ale nebyla členem. Takže jsme to měli fakt na začátku docela jednoduché. Samozřejmě jsou starostové, to už tady taky zaznělo, jsou starostové, kteří jsou aktivnější, jsou starostové, kteří jsou třeba méně aktivní a úplně si neuvědomují to, co ta Maska nebo co ten projekt toho OPZ-ka tomu území přináší, ale to je asi běžná věc a s tím se setkáváme všichni. Já už jsem to v podstatě naznačil, valná hromada Masky, to je cca 2x za rok, kam nám ty obce chodí. Valná hromada DSO probíhá každý měsíc. Jak už jsem to tam měl, všichni se většinou potkáme, pokud nikdo nechybí. Další věc, a už tady taky několikrát zazněla, jsme v podstatě součástí prostřednictvím kolegyně komunitního plánování sociálních služeb na území SORP Břeclav. Nejsme realizátorem toho projektu, to si realizuje samotné město, ale na ta jednání chodíme a tím pádem můžeme vyzobávat ty věci, které se nám hodí, které bychom doplnili a pomohli realizovat v tom území. Mimo to je i, jakož máme velkého partnera v rámci toho našeho projektu OPZ+, máme tam v podstatě téměř 70% nákladů jde na provoz dluhové poradny, kterou za nás řeší, nebo kterou pro nás řeší organizace Iqueroma Service, tak tady ta zástupce tady té organizace je taky členem toho komunitního plánování. A potom jenom krátce k tomu našemu projektu, to, co vidíte ty slidy tady, tak to už jsou v podstatě poslední, takže to bude opravdu rychle. Ten náš projekt má takový krkolomný název, trošku delší. Já nerad používám zkratku LVA, protože nevím, jak všude v republice je známá. Už se nám stává, že když my máme v rámci e-mailové adresy napsáno LVA, tak někteří to pochopí jako IVA a ne jako LVA, protože se to samozřejmě píše stejně. Takže to většinou raději rozepisuju, což ale potom znamená, že to má takové jakoby dlouhé názvy. Ten projekt se teda dělí na 2 základní části, a to je dluhové poradenství a komunitní činnost. Dluhové poradenství téměř 70% projektu. My jsme v té době, kdy jsme psali náš akční plán a programový rámec, tak jsme věděli, bylo to těsně po ukončení provozu 2 dluhových poraden ve městě Břeclavi, a ta potřeba tam byla opravdu velká, takže jsme v podstatě v rámci komunikace s těmi našimi partnery, s kterými jsme se setkávali, měli celkem jasnou cestu k tomu, že chceme to podpořit, protože to bylo něco, co existovalo, co bylo smysluplné a s čím jsou zkušenosti. Na těch 30% potom realizujeme hodně v návaznosti třeba na ten komunitní plán sociálních služeb a snažíme se dělat spíš, jak už řekla moje kolegyně,
tady z masky přede mnou přímo, v podstatě nějaké osvětové akce a něco, na co nemají ti pracovníci těch sociálních práce, sociálních služeb tolik času. To znamená, hodně je spíš směrovat a dělat nějaké společné aktivity. Jako příklad můžu uvést teď před Vánoci setkání se seniory, kdy nám tam 200 seniorů v sále ve Staré Břeclavi jsme je vlastně mohli edukovat pomocí i policie ČR, aby jak se vyvarovat nějakým šmejdům, kteří samozřejmě chtějí využít jejich nějaké naivity a vydělat na tom. Takže jsme i touto cestou mohli třeba nějak jakoby pomoci. No, ale... Skočilo. To dluhové poradenství, už jsem to tady naznačil, tak jenom možná pro zopakování, v podstatě vše jsem řekl. Ta problematika předlužení je aktuální. Když se podívám do statistik, tak v ORP Břeclav je asi 8 000 lidí, kteří mají problémy s nějakými dluhy, což představuje asi 15% obyvatele regionu, takže je to poměrně jakoby dost. V rámci hledání jsme toho partnera, nedalo nám to tolik práce ho najít, takže IQ Roma Service je náš partnerem z finančního projektu. Naše komunitní činnost, tam spolupracujeme se spoustou organizací. Máme navázanou spolupráci s policií ČR, kdy řešíme nějakou problematiku drogových závislostí, zase pomocí nějakých osvětových kampaní. Řešili jsme environmentální problematiku s místní organizací Brontosauru. Máme rozjetou, nebo ta byla taková hodně důležitá, jakoby psychosociálního pracovníka jsme pomohli zajistit ve spolupráci s OSPODem. Teďka máme v plánu v nejbližších dnech, protože jsme byli osloveni nemocnicí Břeclav, že je velký problém s dárci krve, zda bychom nemohli nějakým způsobem zkusit zase něco udělat, aby oni mohli získat nové dárce do registru krve a krvní plazmy. Jinak se hodně, a to je taková věc, která není vidět, zabýváme nějakou analýzou čerpání příspěvků na péči v území, kdy chceme těm starostům, právě se kterými se často setkáváme, podat informace o tom, co vlastně oni v těch obcích mají za typy lidí, kteří ten příspěvek pobírají, za jsou to osamělí seniori, kteří mají, jakoby třeba by byli rádi, kdyby jim soused přišel nebo zašel nakoupit, nebo je odvezl. Oni kolikrát, i když jsou to obce, kde by člověk řekl, že se všichni znají, tak jednak tam máme to město, pak všechny naše obce jsou poměrně velké, my máme obce, které mají 4-5 tisíc obyvatel na té Jižní Moravě, takže tam to úplně není, že by se všichni jakoby se všemi znali, tak abychom dali těm starostům informaci o tom, kde by se mohly nacházet nějaké problémové skupiny obyvatel. Vlastně to přeskočilo nějak, tak chtěl jsem být aktivní a nachystat něco jiného. A tady byly jenom příklady z nějakých našich právě aktivit, na které jsme prostě zvali tu veřejnost, takže prostě ať se to týkalo zdravotní problematiky, problematiky dětí, nebo environmentální problematiky, se týče těch brontosaurů a podobně. A to je za mě vše. Já to budu muset doladit to prezi ještě do příště. Nechce to klikne. A mě to doma je to fungovat. No to nevadí. Tam už jenom děkuji za pozornost. Tak také děkujeme za prezentaci a opět prostor pro dotazy a já rovnou přiběhnu. Děkuji, jenom rychlý dotaz. Zaujala nás ta analýza. Jakým způsobem jste se dostával k datům a jak jste to zpracovával? No, máme to v podstatě spolu s paní, náš odbor sociálních věcí v Břeclavi, tak ta má pracovnici, která se tím zabývá a v podstatě máme s nimi dohodu o tom, že ona nám ty data, ne že jako nějakým způsobem jako vyzobává a generalizovaným způsobem nám je dává. Jo, ale tohle to ještě probíhá, ještě to ti starostové nedostali, ono je to poměrně jakoby náročné, ale chceme jim právě dát ty informace, aby mohli prostě nějakou cílenou pomoc třeba v těm obcím. Jestli tomu rozumím správně, takže pracovnice z městského úřadu vám poskytne data lidí, kteří berou příspěvek? Ona je, ne, my to ani nevidíme zatím.
Jo, to není tak jako právě skrz samozřejmě nějaké ochrany osobních údajů a podobně, se k tomu jakoby nesmíme dát. Ona je pracovnice, je u nás zaměstnaná na dohodu nějaké měsíce, nějaký malý úvazek a v podstatě na základě toho, co se domluvili právě na tom jednání toho komunitního plánu sociálních služeb, kdyby to rádi ty starostové věděli, že ty informace nemají, tak ona jim je vlastně jakoby nějakou zjednodušenou formou prostě předá. Odkud, jako co je tím zdrojem? Co je zdrojem těch informací? To má předpokládám úřad práce, takové informace. Vám se to nedaří? To mě teď docela mrzí, že tady teda není kolegyně, protože až tak to do podrobností vám neřeknu, jak se jí to podařilo propojit, ale podařilo. Protože už jsem jako viděl její tabulky, které má zpracované prostě pro obcí s nějakými počty lidí a podobně, takže se jí to nějakým způsobem podařilo. Ale já klidně si vezmu kontakt nebo něco a klidně se můžete obrátit na kolegyni. No.